prostor prateckého návrší, který byl bezesporu v plánu bitvy dominantní, byl tedy dobyt. Vracím se zpět ke jménu generála Jirčíka, k té české stopě na Slavkovském bojišti. To je vlastně jediná věc, která po jeho velitelské funkci a po zde padlých českých a moravských vojácích zůstala. Ještě začátkem minulého století se zde nacházelo množství jednotlivých hrobů vojáků. Pravděpodobně to byli Češi, jsou to jednotky rakouské armády. Kariéra generála Jirčíka zde skončila. Boj však samozřejmě pokračoval i na francouzském levém křídle, dá se říct severně od Tvarožné. No a zde je možno sledovat další stopu, můžeme říci, důstojníka rakouské armády českého původu. Před Rousínovem ve směru na Brno se objevila baterie rakouských houfnic v počtu 12 kusů. Velel jí major Frierenberger. Tomu se podařilo, ačkoliv je nutno říci, že by Francouzi nechtěli, tak to neudělali, tomu se podařilo zastavit nástup levého, krajního levého křídla francouzské armády ve směru na Rousínov. Jeho děla pálila, Francouzi už neměli zájem postupovat dále. Další osud tohoto, můžeme říct, opět zdůraznují českého důstojníka, byl velice zajímavý. Nepadl jako generál Jirčík, byl vyznamenán titulem rytířem řádu Marie Terezie a sloužil dál v rakouské armádě. Zemřel později v Kroměříži a jako perličku je nutno udat, že jeho hrob dosud existuje. V Kroměříži na Březinově ulici na dětském hřišti je umístěno několik dětských atrakcí a pod nimi spí svůj věčný sen voják od Slavkova major Frierenberger.